Kámo. Mně něco napsala ta borka, ale... Nic neučíš. No, takže streamec, dobrý den, po druhém. Takže dámy a pánové, já jsem přišel k Zodíkovi do pokoje a normálně jsem mu vypl stream, protože jsem hodný kluk, že jo? Je to tak, já jsem to sám nečekal, ale Foxy mě vyprankoval tím, že zmáškl vlastně Alt F4 a vypl mi pojistky. Pojistky. Alt F4, no. Vykradl mi bankovní účet. Jaj! Foxyka se stal miliardář teďka. Jaj! Cashby. Please don't go, I need to know, I love you so. Co se stalo? Chybička se vloudila. No, žádná chybička, on prostě Foxík, on je u mě doma teďkon. Mhm. A on mi prostě vypl všechno. Všechno, yes. Všechno, úplně všechno. Všechno mi vypl. Já jsem takový bad boy, no, bad fox, no. Kazišuk. Kazišuk, no jo. Já jsem si říkal, že tady byly někdy ty fialové sleby a schody. What? To existuje? No jasný, Fendu. A jo. Purpur. Hele, já půjdu na chvilku. Co? A jsem tu, jo. Kam, no, tak ty se nevrátíš už, ty jsi jasný. Vrátím se. Mhm. Come on. Vrátím se, jenom potřebuji vyřídit jeden kol. No, právě. Jak kdybych tady do 40 nebyl, tak amen, jo? Ty vano, tak to potěš. Tak čau. Čau. No, slyšeli to samý? Foxík je pod pantoflák. Foxík je, Bad Fox je prefíkaná jako a koliška. Ok. Víš, jak jsme našli tvůj barák? Já jsem to podle mě říkal na streamu, ty... Ne, souřadnice, adresu. Čaj! Tak jsem tady, čau! Nazdar! Čau, to bylo rychlý, jo? Co? Speed Fox, kámo. Co se stalo tu? Čeka, čeka! Nic. Ok. Nic se nestalo. No. Nebude kol, jo? Co? Nebude kol. Ne, nakonec ne. Okay. Asi se tady rozbrečím. Oh. Dobreče do kouta. Oh no. Potřebuji poradit. A bude to maceko. Aj. A máme ho. Šiváka. Se nám slubil. Hm? Tady jsi, tak čuji. Oje, aha. Impostor, labimut. Já koukám na to sdílku, jako nechci tam klikat, protože to mě tam napojí, ale... Please don't go, I need to know, I love you so. Potřebuji pomoct, jakože hodně pomoct. No, povídej, ptáš se experta, no tady dobrý den, Foxíková kancelář, 1, 2, 3. V Minecraftu neexistujou fialový walls. Potřebuji nějak vymyslet alternativu. Jakože půjde to udělat fencema asi, I guess. Nevypadá dobře vůbec. Růžový. Ty kráso, to vypadá. Vypadá hrozně. Ender. I love you. Sice to vypadá, jako kdyby na to flusil Ender Drak, ale jako v pohodě. No, dobrý. A pojdem. Tak to udělám. Taký vajíčkový střechy budu, no. Zvědík, proč se tak uchtí, no. Ej. Yes. Wow. to bylo s láskou, no. I love you. To bylo prostřítěný, no. No to bylo. Zdravím všechny fanoušky. Kamže, Delka. Delka, že bože boj. Delka, podle mě to stala infarkt. Aké free věci budu a kolko? Žádné free věci nebudu.
ukat mi Foxoka? Ano. Kamu, napiš do prohlížeče, že liška. Je zhulenej? Není zhulenej. Můžem free mental zdravě? Ano, můžeš. Dám ti ho formou pusy. OK. Jo, prej, je zhulenej. Ty jsi můj sníh nejlepší youtuber. A to jste iBad Fox, o. No, oh, tak to je hezké od vás. Víc se povědal, na Velikonoce budu. To jsem nikdy neřekl. Kdo je LOL Serko? 1, 2, 3. LOL Serko. 1, 2, 3. Hraje na Bedroku. Hraje na Bedabu. To je Luzerko? LOL Serko, jako že je LOL a Serko. Vy Serko. Poserko. Zodík a Bad Fox jsou nejlepší youtuberi. Já musím říct, že lepší youtuber je tady Zodík. Mm-hmm. Jeho dosahy na videích jsou úplně insane. Mm-hmm. Kámo, víš co se... Já mám skoro kámo... O 1000 subů víc než ty Zodíku, to je insane. No, jsem ti to hnal pěkně, tyhle. Uje. Ahoj Lukas PvP. Co? Oba dva jste good. Děkujeme. Ne, obě dva jste good. Zodík je better. Foxík má prostě ženu. V rámci možností. A ta žena je Zodík. Uje. Právě jsem to líknul. Dobrou chuť, co fajný papáš. Chodím do 7. třídy a mám 4 manželky. Papám burger teďko. Burger. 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 Dobrou chuť, kofajne papas. Ne kofajne, ale co fajne papáš. Jo. Jsem si taky říkal na kluku. Jako what the fuck? Čau Lukáš. Třeba mě by se jímalo, jak zní Lukáš, protože Lukáš se podle mě extrémně změnil. Viděl jsi jeho profilovku? Já jsem to viděl, jeho Instagram, já jsem čuměl kámo, já jsem málem skočil z okna kámo. Říkal Optimus Prime, chápeš on, to? On kdybym chtěl, tak to si nás oba dva zabije. Kamu Bumblebee to je. To je Transformer. Když si vzpomenu na Lukáše, který prostě chlastal vodku, ty vole, s náma. Dával si hrnec na hlavu, vole. Kamu, ale znamená, že dva toaleťáky a takhle si dal kamu přes oči, že čau, já jsem Beberka. Mám trošku větší cicky. V pohodě, mně se to líbí. Cicky. Kolko máte Primeů? Neomezeně. Do vyprodání zásob. Ty vole, tak to je... OK. Fox má holku? Ano. Takže Foxík pije a nemá 18? Ne. Foxík byl v hovoru, kde já jsem pil. A není mu 18. To si trefil správně, ale zbytek ne. Kam já není 18? 8? OK. Čaj, Mexiku, ty jsi démon, ne? Ty jsi démon, prostě. Přiznání. Tak pojďte, v kolika jste chlastali vy? Čaj, ježiš, já vůbec se netuším, hoši. Že, včera. Foxík má 81, ano. Jak jako 81, jako let nebo? Já až nespl z něco do muzea, něco menšího, vzácnějšího. Katíku, nevím. Vždycky, když něco dám, tak to potom prodáváš, takže asi spíš ne.
I náš má mama na druhý den zjíbala za tu fotku, vtedy si to si pamatám. Zatím má 102, ano. To díky démon. Udělej event na Bedhubu. Hele, teďkon asi spíš ne, kolik je tady lidí? 39, no tak to není ani jako žádný rekord. To by vás tady muselo být aspoň 60, abych dělal nějaký event. Dobrý, vypadá to, že všechny velké věže jsou replacenutý. Teď už akorát vyladit farbičky. Farebné kombinácie. Pam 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 pam. Kamu, jestli mi někdo zjistí, že jako mám adresu, já se přestěhuju. My jsme to reálně našli dřív, než si to řekl, díky streamům. Aha. Okay. Ale jaká je tvoje adresa, se někdo zeptal. To díky, že... A já si ještě pamatuju, jak jsem dal toto, kámo, počkej. Já se vrátím na server. Pararam. Praha. Já se vrátím na server a koupím VIPku a ty mě v chatu ignoruješ? Já tě neignoruju, ale nemám šanci prostě stíhat všechno ještě do toho stavět a snažit se být produktivní. To, že jsi koupil VIPčko, je sice pěkná věc, ano, děkuji ti za to, každopádně to ze mě nedělá tvého otroka. A už nejsme jako na začátku serveru, kdy jsme měli prostě 5 prodaných VIPček za měsíc, teď jsme lehce jinde, no. Takže tím neříkám, že by mi na tom nezáleželo, to vůbec, ale nemůžu prostě tomu věnovat plnou pozornost, jako tomu bylo dřív třeba. Pum, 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 pum. Zodíku, strašně bych chtěl získat roli helpera. Wow! Hele, ty tam jsou spuštěný nábory, takže pokud jsi to ještě neskoušel, tak to můžu ještě zkusit. Musím vám říct jednu hrozivou věc. Moje spolužačky neznají Bedhub. To nejsou reálné spolužačky. Vymezi ze svého života, nejsou to reální kamarádi, pokud neznají Bedhub. To snad nemyslí vážně, ne? Jako. V jaký době to žijem, pro boha? No. Ta dnešní mládež. Jsou nábory? Ano, nábory jsou otevřené. Najdeš to v oznámení. Moje škola nezná Bedhub, to je strašný. Hele, třeba nevíš, jako. Ono je docela dost pravděpodobný, že někdo z vašeho okolí zná Bedhub, ale vy o tom ani nevíte. Jo, třeba mně se stala jedna věc, dámy a pánové, a to vám chci říct. Reálně, já jsem jednou jel prostě do Prahy, úplně v čilu, klid, úplně klidu. Kámo, jedu vlakem, normálně, že v čilu. A, kámo, projíždím stanici, nastoupil borec, že jo, úplně v čilu, čilu. A, kámo,
zapl TikTok, jo? Nebo shorty, nevím. A víte, co jsem uslyšel? Ámo. Počkej, jak to bylo vlastně? No prostě slyšel jsem tam prostě BHP reklamu, já jsem tam slyšel prostě Zaky. Mám velký problém. Jo, přesně, mám velký problém. Prostě mi řekni, jaká je šance, kámo, protože že prostě nastoupíš do vlaku. Jako, a prostě, kámo... Ne, to byl ten nejzásnější item na BHPu, ne? To bylo to nejsledovanější video. Co je to nejvzácnější no. item na serveru BHP? Prostě jakoby, to bylo tak a crazy prostě... video, že se to dostalo až takhle jako úplně k random lidem. Až jako, že to Foxyk slyšel prostě u týpka hrát ve vlaku, vole, to je magořina. A tak prostě, nevím, no, bejt tam já tak prostě za ním přijel domů, vole, 1000 korun. Jenomže, já děkuju. Děkuju, že to sleduješ. Ale vem si, že prostě, insane. To, crazy náhoda. No. No, takže tak a kámo, a vem si, že až budeme prostě slavný server. A nebo možná se to stalo i teďka, kámo, že prostě nějaký hráč v Benobu. Mě prostě kámo prošel kolem mě, kámo, prostě. Jo, je to divný. Třeba. To je insane. A třeba je dost velká šance s jedným týpkem, ale já ho nebudu nějak zmiňovat. No tak bylo to jako úplně jedno, že jo, ono... To úplně není jedno. S tím jako musíš prostě počítat, no. Že jako prostě ty hráči nejsou jako boti, že to jsou prostě lidi žijící. Jako... to je asi docela jasné. No Lukáše. Můj škrečok se volá Potkan. Okay. Tak to jo. Potkan obecný, no. Tak by se pojmenovat, nevím, psa, kočka. No, asi tak, nebo veverka, liška, kámo. No. Ale jako dobře, zajímavý jméno. Další Natálka. Jak to, že nemá to moderátora, že díky? Natálko, ale no tak. Už polevka i buchne, Natálko, hele, v pohodě, vůbec se nesnáš tady zajmout, máš to tam. OK. Díky, úplně v pohodě, hele. Polevka nemusí vybuchnout, všechno může být v klidu. To skopírovalo i kuře nebo co? Ne, to byl barák, aha. Jaká pes. Přes oves, přes zelenou louku. Say my name, I don't believe you. Já nevím, jaký právě musím jako moderátoři, jako můžu zabanovat lidi, že jo, ale všechno. Vlastně ne, já jakožto full time streamer. 15 lidí na streamu! To se bylo, to se nestalo už tak půl roku u mě, vole. To je a náhodou je to dobré. No jes. Jo, a takhle by the way, já jsem jednou, jsem se našel random celebritu. A prostě jen tak jsem si řekl, že prostě, ok, najdu jeho barák. What? Prostě kámo, napadlo mě tady, jo? Tady. No. Kámo, během 5 minut. Vím, kde přesně bydlí. No, tak jenom podle toho, tady. Kámo, že prostě podle jeho videí. No, ok. Jo, okolí, to je, kámo. Jako ono určitě se dá vystalkovat, no. Nemůžeš si pohlídat na 100% svoje soukromí, to prostě nejde. I čo, kámo, easy. Prostě takže nechci vědět, co se tady polevka udělá boom, no to chci vědět samozřejmě, povídej. Některý udělá Allah Akbar. Foxík má moda a tu mě? Hej, promiň. Ale potom chci fotku do zprávy. Co? Zadíku. What up? Jseš takovej blázen. A tak to psal Lukáš, ale kdyby to psala nějaká holka, tak neřekl. Jako. Hele, Lukáš, kámo. O Lukáši bys to chtěl taky brzy. Pre, já jsem to věděl. Co dík mohu opět? To je výhoda. To je výhoda, prostě. Mít cool tělo. What the fuck? Kámo,
OK. Se koukni na jeho profilu v klub prčic. Jako jo. Zodíkovi byl taky takový, ne někdy. Když polévka udělá bum, Zodíkovi se nebarví vlasy na růžovo. Wow. Tak ale to jsem nečekal. Čekal jsem všechno, ale tohle ne. Toto mě opravdu zaskočilo. Jsem překvapen, jsem zaskočený. Viděl jsem, že tě vzrušují mladší sportovci, ano. Kámo, proč to prostě zní tak debilně, když to řekneš takhle? A proč já vůbec za to říkám ano, ne kurva. Ty jsi dobrý impostor, ty vole, víš na co se... Kámo, vej! Já nejsem vej. Osoba, která by se měla pohybovat na internetu, podle mě jak. Kámo, to jí be like. Je 12. No jo, tak to je pohoda. Tak to je pohoda. Hej, hej, podle mě na streamu jsou tak tací lidé, že prostě spí už a... Že mě vzrušuje růžová barva, kámo. A víš co se stane, když vybuchne polévka? Počkej, víte, co se stane, když vybouchne polévka. Jak to zaspamoval ještě, vole. No, jak to asi nemám co dodat. Edap je nejlepší! Ano, mrtom. Povídej. Mrtom. Fakt si ho potřeba, aby si přezal stream na chvilku, já jdu si kousnout do burgeru. Wow, OK. Uvidíme. Dobrou chuť. No, povídej, mrtom, povídej. Kde ohodnotíš naše muzeum? Hele, až nevím. Netuším, ale až budu zase na serveru a asi to nechám na stream, protože na streamu se to asi nejvíc hodí. No, nicméně dámy a pánové, jak se máte? Čo robíte? Jak se těšíte na Velikonoce? Zodík, papá, burgerík. Zodík, když se jde napít. Počkej, zodík, když se jde napít. Takže tak. Dáš to pa... Jo, jasný. Velikonoce rovná se prázdniny. Rovná se, moc se těším. Celkem kud budu obcházet celou vesnici. Užívej. Honzík. Teď tam nejsem. Jako wow, ok. Tak jo, mě by třeba zajímalo, jak to berou třeba ženy, kámo. Jak berou ženy Velikonoce prostě. Popište váš den, jak to prostě prožíváte ty Velikonoce. To jako vstanete, kámo, a prostě že si řeknete, ok, dobré ráno, kámo, a nejdu, že čuk, nebo co? To by mě třeba strašně zajímalo. Klára, kámo, Zodíku, i hned, kámo, vyhoď ten burger z okna a dej moderátora, i hned. What the fuck? Marco Polo. OK, jdem dál. Velikonoce rovná se bydlím v lese, takže... Wow, OK, les. Dá se. Peklo pro ženy. Jak to prožívám? Zamykám se všude, kde jsem. To zní hodně pozitivně, musím říct. Ejo. Co pak? No. Takže dámy a pánové. Foxík je lepší jak Zodík. Keci v kleci, co to meleš, kámo. Ale jako joke dobrý. Dobrý vtípek. Ten se ti povedl. Takže tak, no. Neotvírám, jaha, je škoda. Dej si vitamínek a budeš tady natisícovat. To chcete vědět, kámo, povídejte, já dneska jsem vyprávěcí typ, takže můžete mluvit. Je? Foxík vaří dobré polévky, bum. To určitě. A Zlišek Natálka.
kámo, co si myslíte, že kámo, já si prostě vezmu kámo bratra a hodím jí do polévky, hodím ho prostě do polévky, nebo co? Nedal. Beru to normálně, lebo keď má vidět, tak jsem mok, jaj, okej, to je na Zodíka, to je pro Zodíka. A... vývar z lišky, no to, na to jsou dobrý. Kámo, vývar z krtka, ten bych si dal, no. Takže, kámo, jednorožec, už se smějem, takže... Takže na, co, na tom něco bude, že jo? Povídej pohádku, jak se Foxík se stal smutným. Zodík mi nedal, ne, Zodík se se mnou rozvedl v Minecraftu. To víte, to bylo tak špatný. Za mých, nevím, to je jedno. Prostě jsem byl na depresi, boj. Foxíku, nastavíš mi jiný skin, keď mám starý, a mám starý skin. Lomeno skin clear, nebo jde vůbec lomeno skin, Zodíku? Odhoď ten burger a odpovídej. Jo, aha, okej. Okay. Kam, budeš to napsal nohou asi. Takže stačí napsat lomeno skin a dej si tam třeba Foxy X depa. Jdem dál. Jak dlouho ještě musím cvičit, aby jsem získal Foxy... Bafoxovu, jasný, to nejsem já. A Zodíkovu krásnou tvár. Jo, yeah, okej. Funny, jasný. Honziku. Toto úplně není jako dobré, no. Úplně to není dobré. Takže, aká je... Okej, okay. Najdi si někoho, Něho, pane Něho. Kde jste? Fani. No dámy a pánové, Zodíku už kámo, zapni turbo mod. Já rozumím řeči tvého kmene. Kámo, taková chálečka. Čaj, super, teďka mi děláš chutě, co? Ten burger měl třeba 400 gramů. Prostě půlkilovej burger a ty jsem ho narval do sebe celý. Kámo, tak jsi o půlkila ten... Jo. Kámo, jestli někdo ještě jednou napíše něco... Jaj, ty démone! Dobrý. Asad. Já nemůžu dávat ban? Komu nemůžeš dávat ban? A jo, já jsem... Okay, dobrý, burger? No ale ten byl jako. Za to hodím bombičku na tvůj domeček. Bacha bych já nehodil... No nic, nebudu se vyjadřovat. Chill out. Natálko, máš štěstí, že bydlíš daleko určitě. Insane. Viděl jsem tady dotaz, co dělal Dragon, když ho sníš. Absolutně nic, je to něco jako prostě dobrý výzátko, jako vypadá to hezky, ale to pak hovno prostě. Je to jenom dekorace. Nemá to žádné schopnosti. To se dá jíst, kámo? Já bydlím v lesíčku, jo, ono, no podle toho jak ti to dám, já to většinou dávám jako lektvar. Okej. Zodík je zlej, Foxík je kvůli němu smutný. To není pravda. Já Foxíkovi dávám lásku. Zodíku. Co? Nelži, jo. Já tady mám pátý den depres. Jsme si říkali přece, že o tom na internetu nebudeme mluvit. Foxíku, tady to... Udělám o tobě video jak Kerry Kirsten. Nepůjdeš kakat prostě. Klid. Zas v klidu, jo. Moc chodíš kakat, Foxíku. A co jsem ti říkal o tady... o tady tom vyjadřování se na mě takhle. Na koho argumentuješ? Ty jsi zase příliš dospělý, veď? No. Dal jsem Zodíkovi dám za chvíli K.O. Kámo, chill, to je strašně nahlas. Bož. Tak jsem viděl zprávu od Lukáše, že nemusí ani chodit jakoby ven na pomlásku, protože ty holky
už takhle jsou mokrý a nemusí vůbec čekat na Velikonoce. Ano, ano. Respektuju, chápu. My jsme smrtelníci, to takhle nemáme, takže myslím, že Velikonoce. My nejsme Optimus Prime, kámo. Já jsem Xík, tady docela rizuje Natálku. Natálka, neboj a nebudeš sama ani v posteli. Ale asi to trošku sklidníme, jako by... ono... Dámy a pánové. Klídek, jo. Dámy a dámové. Wow. Páni a dámové. Paní, dámy a paní. Bude s paní? Wow. No. Dámy a paní, bude s paní, takže si představte nějakou relaxační hudbu. Když nemáš křídu, tak použij svoji spolužečku? Au. Nechceš ban už, když tu mám moderátora i za ten pokus o TP a kill na mě? Kámo, holku, už přestanem. Dámy a paní, XX chill out, nebo budeš dět na server, kamo, jaký pressure mu tady dávaj. XXku, chill out, baby. Ale Majáku, sice jsme se rozešli s Foxíkem, ale my jsme si řekli... A dost! Něco jsme si řekli. Že zůstaneme přátelé. To je jako tvůj pláč? Kámo, a týka to zděluje fakt jako nějaký zombík. Jo, to je možné. Já jsem takový zomboš. Kámo, ne, už ne. Nemůžeš to rozjíždět jako posledně, vole. Jsme se rozjeli třeba na půl hodiny, prostě jenom jsme spamovali tady ty soundboardy. Mě třeba nikdo nezbyl na Velikonoce, protože bydlím uprostřed ničeho v lese. Takže já ani nevím, jaké to je popravdě. Jak jako nezbyl, kámo, to tam přišli FBI a dali ti pár krátká O, nebo to? To není o tom, že se mlátíš, to je o tom, že předáváš krásu, lásku, štěstí. A tak. Tím, že mlátíš holky. A vám si, když to řekneš třeba Američanům, že no my normálně mlátíme holky, jako... Jeden v roce prostě všichni mlátíme hromadně holky, vole. Kámo, a ten Američan, že... Wait. Já jsem viděl na to nějaký video. Viděl jsem na to video, kde tady to rozebírají právě a je to docela crazy, no. Oni si fakt myslí, že my jsme prostě úplně nějaký teroristi, vole, že prostě úplně... Démoni, no, že bijeme ženy, vole. Protože prostě oni to chtějí, jako oni se to říkají celý rok, tak potom jednou za rok prostě je vymrdá, okay. Tak, jako k tomu to patří. Kámo, ale vem si, že kdyby tam přišel Lukáš, kámo, ty kopen namakanej s tou... No tak tím... Lukáš chodí, že jo? To není, že namakanej, oni nemůžou slavit na Velikonoce, kámo. Kámo, ta si to zapamatuje minimálně na 10 let, kámo. Jako, myslím si, že třeba bych měl větší švih než Lukáš. To není možný. To si myslím, že jo. Jako tam nejde o tu sílu, tam jde prostě o švih. Musíš dobře švihnout, musíš si dobře uplést pomásku a potom dobře švihnout. Já ti říkám, já většinou mlátím tak, že prostě z těch holek vítaj peníze, bo. Že to je jak, to je jak automat vole ve Fortnite. To je ten, kámo, jak se jmenuje. Lama. No jasně, Ludlama. Prostě jak se to jmenuje, kámo. Taková ta věc. Když mlážíš baseballu holí, ale pak z toho padá něco. Návrh, pozvi Foxíka na růžovou polévku a vezmi si růžové šaty a dej mu čokoládu taky. To nedopadne dobře. Cože prosím? I don't care. A teď si přestaňme se tady hrotit, prosím. Vy jste mu tady dali ban úplně za nic. Co se tam děje? Oni tam toho Xíka úplně šikanujou. Xíku, don't worry, be happy. Chudák týpek prostě. Se jenom snaží získat ženu na svoji stranu a prostě dostane tady ban, vole, bídu, ještě výhrušku, že ho budou hantit, vole, na Originu. To zní jako mírumilovnej stream, kámo. To zní jako hodně mírumilovnej. Family friendly. On si to zaslouží. Dobře, nechám to na vás, jste můj moderátoři. Nice. To na vás.
Natálka je naše s Lukášem, dej si ban a píku, dej si normálně ban. A píku. Dáme a paní. Bude s paní, jaké bylo sraní? Hele, dobrý sraní. Dámy a paní, jaké bylo sraní? Wow! Sralas! Nemá tu nějak moc lidí mod? Ne. Jenom každý, kdo je holka a každý, kdo si napsal, že ho chce. Takže skoro nikdo. Sorry, já to tak miluju. Aspoň nějaký písničky, kdybys tam pouštěl. Nebo něco. Jo? Tak počkej. Why are you running? Ne, počkej tam. Baby, ty seš hafo, baby, ty tě hafo, baby, ty seš hafo. Baby, no. Tak pojď na to, ukazuje. Asi stačilo. Já jsem tam jak pes. To asi stačilo. Foxíku, poraď mi barvičku, která se hodí k takové oranžové, prostě jak akácia. Aby to byla vlna ideálně. A aby to nebylo červené a oranžové. Bambus. Jo, dík. Vlna, aby to byla. Červená, Red Sandstone. Já jsem moc drahá, pokud neumíš vařit růžovou polévku, tak tě nechci. Nikdo mě ještě nenaučil, jak se vaří růžová polévka. Ale... rozvesel Foxíka. Ty tak co mám dělat? Mám tady prostě se postavit na hlavu? Okej. Zapni webku. Foxíku, jdeme do freedomky. Do freedomky? Na chvilku. To nedopadne dobře. Okej. Kdo chcete, můžete za náma. Každopádně... budeme tam jenom... jenom chvilku. Jenom chvilku tady budeme, protože pak musíme zase pryč, bude chaos, podle mě. Ale nevím. Já odstraším, kámo, víš, co udělám? A nebo se nikdo nenapojí, to je taky možnost. Where are you running? Hoši, hoši, pojďte na Discord. Já bych ušel spát, jo. Ještě ne. Velikonoční sraň, o, Čau no lifer. Tak kdo? Čau no lifer. Jest. Čau. Já jednu otázku, jak je velká rezidence? Tak podle toho, jaký máš rank? Prime. Tak máš, tuším, že 150 na 150 bloků. A můžeš si to ještě prodloužit na 200x200. No, tak to doufám bude stačit. OK. Máš nějaký velký projekt? Tak já mám v plánu něco jiného už, já to nevím, jestli to stínu vůbec do toho. OK. Ježiš, tady je lidi. Už to jde, čau. Kámo, ty lidi mají dobrý ping třeba. Tatíku, promluv. Čau, Bad Fox. Ahoj. Čau. Dobrý den, vážení. O, to znělo úplně dospěl. Toto je Foxík. Takže já jsem novodobý Andrew Tate. Tak pojď, dej nám nějaký moudro, prosím. Já nemám moudro. Wow. Voice changer, ahoj. Já nemám voice changer. Ale ne ty. Za ní dělá, No, skvělý. Rozhodně nevím o tom, že teď zapínáš voice changer, Foxíku. Budu dělat, že to neděláš. Upřímně, vůbec nezajímá mě žádný voice changer. A za chvilku. Já jsem Foxíku. Dobrý. Vážení spoluobčané, vážení hráči Bad Hubu. Tak pojď. Já vás zde krásně vítám u tohoto skvělého streamu. Také tam někomu spadl mikrofon, ale to absolutně nevadí.
Nicméně, pánové. Dámy a pánové. No, pojď. Skvělý. A jestli by tam padá mikrofon a já tu mám, já jsem tu jenom měl židli, vole, v tom ve zdi, já jsem měl prostě dvě díry ve zdi kvůli židle. Co se tady děje zase? Nikdo vůbec neví, jak to jako Berhav. Berhav je... Vládl já vlastně vznikl omylem, takže... Je to tak, no. Spěch je tady. Nicméně, jak se to teda. Dobrý, já myslím, že je čas skončit asi. Já vím. No. Hej, teď je lepší vydrhovat to z něj. Tak teď já jsem dostal málem infarkt, děkujeme. To mi nejde rozumět vůbec, Tomíku. No nic, dámy a pánové, děkuji, že jste v této růmce byli. Já jsem si moc krát užil tady s váma. Nicméně, mějte se krásně, skládejte básně. A třeba se uvidíme u dalšího... vůbec. Jasný. Hovoru, ano. S vámi byl tady Fochlíp a Zodík. Modlíte se krásně. Já se omlouvám za umu na zdraví. Můžu něco říct? Určitě, povídej. Absolutně. Ať všichni, co jsou na streamu, tak ať všichni dají odběr Zodíkovi a Bad Foxovi. Okay. To je povinný. To je povinný. Děkujeme ti. Děkujeme ti hodně za to. My si to velmi vážíme. A také, jo. Jo, a tak PVV Arena a je to. PVV Arena je fakt skvělá věc, děkuji. O můj bože. Chaos, zbytečný chaos. Zdravím, Zodíku. Ježišmar. Jak vám můžu pomoci? Ahoj, Foxíku. Dovolili jste si na linku bezpečí? Zdravím. Vůbec jsem se sem nechtěl dovolat, ale když už tu jste, tak si s váma rád zavolám. To není možné, mám od vás 5 zmeškaných hovorů. Jste si jist, že jste na tuto linku opravdu nevolal? Absolutně vůbec. Já jsem si vlastně hrál Minecraft a z ničeho nic jsem se sem dovolal. Nicméně, toto je asi... Nevím. Toto je prostě život. Růžové kalhotky říkáte? Jaj, tak to je roztomilý, to je pak jako... Růžové kalhotky, já nemít rád. Právě tady Zodík a odbanoval Kubman Pro. Jak se cítíte? Nevím, kdo mu dal ban. Ale napsal mi krásnou zprávu, takže jsem mu to zrušil. Že ti pošle fotku, nebo co? No. Kamo, chill. Z toho se ještě stane nějaký, vole, plošnej mím, vole, a všichni to budou používat, vole, to vůbec. Nechce mě, prdo. Ale Zodíku, to jste právě nesměl říkat. Můžeš mi dát unban na minutu kvůli tiketu, jakému tiketu, tady není žádný tiket prostě. EDAP je nejlepší! Právě vám doporučuji se uklidnit, protože toto je velmi míromilovnej svět, ale teda server. Takže svět. Si mějte krásně. Takže ne stát, ale svět. Jo, město, pojď. Sídlíme v Česku. Tydlíme? Sídlíme. Nicméně musím citovat, Zodík řekl tak skvělou větu na taxikáře, musím vám to citovat. Kamo, chill. Já vlastním Bad Hub. Pan taxikář odpověděl, cituji, to je pěkné, děkujeme. Já nevím, už mi jebe trošku, ale to nevadí. Pohodě. To se stává, to je běžné u mě. Požádej Foxíka o ruku. Už to napsal minimálně 10krát, ale já vím, že se to nestane. Protože Zodík toho není schopný. Zodík bude radši s nějakou holkou. A ne se škou, takže dámy a pánové. Crazy. Dámy a pánové, vůbec o to neproste. Jak si to vůbec může Zodík dovolit, ty vole? Nebejt s liškou, ne asi.
Možná si lidé budou myslet, že takový pěkný zoofil. Možná to bude vlastně ten důvod, proč vlastně nechce být se mnou. Možná. Nevím. Nicméně. Spíš ne. Nicméně, dámy a pánové, sídlo Bedabu je vlastně český les. Děkujeme. On si úplně random dneska. A pojď. Naprosto v pohodě. Jaj. Nyní bych vás chtěl... Požádat to ruku. Ne. To už se nestane, to byl velký omyl. Oh. Nicméně měl bych takový menší dotaz. Co by se stalo, kdybych teďka mluvnul od Trčika a Regena? Kamo, vyser se na to okamžitě, to nedělej. To... Dobře, už tady. Kamo, čel, to fakt ne. A ani neser. Ne. Ukaž, kolik dáš max CPS? 5. 10 tam bylo. Počkej. Kolik dáš, zkusím dát 20. 31. Ty vole, 11-12, no, tam skákalo. Kámo, a to jsi jak klikal, hlavou nebo čím? No, držel jsem jednu myš rukou a jakoby druhou rukou jsem klikal. Že prostě jednou jsem si ji přidržoval, druhou jsem klikal. Naprosto nepraktický, nedoporučuju nikomu. Tak to jste démon, pane. Mega démon. Mega jebo. A jo, jebo, taky možnost. Jeboň. Taky možnost. Japon, jasný, Japonec, jasný. Ne, jeboň. Jo, jeboň, taky možnost. Taky, všechno máme. Jo. Takže dámy a pánové, právě mi teďka přeskočil hlas, ale to vůbec nevadí, protože... Takže, jo. Vezmi si Zuki 35, Foxíku. Přesně. Jo, i vůbec, já mám lišku polární, dámy a pánové. Liška polární vypadá o dost líp, protože lidi jsou takový zmrdi. A lišky jsou super. OK. Pane Majáku, já vím, že se snažíš mě nějak rozveselit. Ale já budu vždycky takový Bad Fox. Protože Bad Fox to krásně popisuje moji osobnost, která je velmi bad. Takže tak. OK. Já nevím. Je to bad boy? Jo, já jsem bad boy. Je to bad boy. Je to démon. My jsme bad up. A tohle je věc, která a se to je... se ještě pěkných pár. Tak teďka jsem to málem řekl, ale dobrý. I'm on a rise. I'm on a rise. I'm on a rise. I'm on... Rice. Jako rýže, dobrý. My jsme Bad Up. A tohle je věc, která se s námi ponese ještě pěkných pár let. A to si lidi zapamatujte. To si zapamatujte, všichni, co jste týká na streamu, tak si to zapamatujte. Věřte, nevěřte, toto je klíčová věta, kterou určitě neslyšíte naposledy. My takže... jsme Bad Up. Ano. Kamu nechápu, jak mě ta... Prostě ten hlas, prostě jak to vzniklo vůbec ze mě. My jsme Bad Up. Tohle je věc, která se s námi ponese ještě pěkných pár let. Možná si někteří z vás právě trhají vlasy. Trhají vlasy? Why? Netrhejte si vlasy. Používejte alpaky. Ibalgin, správná volba, jak se zabít. What the fuck? Kamo, kdyby podle mě Foxíkovi někdo dal test, co jaký léky dělají, tak to bude úplně crazy. Na co slouží Ibalgin? No, pomáhá proti smrti. What the fuck? Co to je astma? Astma. Astma to je vlastně něco jako rýma. Ty no. Ne, to jsou to střevní problémy. Rýma, pohodě. To je normálně v létě vždycky. Bíje sluníčko, tak se mi to dělá na ksichtě. Střevní problémy. Kámo, já nevím, co mi je.
Oh, Foxík je nejlepší owner BitHubu, ano, souhlasím. Jaj, to kecáš. Je taky jediný owner BitHubu. Tak to vůbec. No, my jsme vedení, ty jsi owner. Já jsem tak... Taková liška, no. Liška ryšová. Líška. Vážení dámy a pánové. Na té mapě je málo žluté barvy, kámo. Cass Waze, možná by bylo dobré, Zodíku. Aha. Dát. Kuřata. Lomeno, cíl. Jo, kuřata možná taky. Co cíl? Cíl. Nevím. Cíl. Ne, jo. To bylo. Cíl. Možná, víš, to by bylo dobré udělat takový ty věci. Třeba hnízda tady udělat. Hnízda. Pak by se tady mohl udělat třeba, dát tady všude zaspamovat prostě všechny žlutý rostlinky. Zajíčky, kámo. Zajíčka, zajíčí ouška. Mupagadí. Mupagadí? No, to je přes zajíc a vlk. Mupagadí? Jsi to neviděl? Tak kdyby jsi, nevím, jako snažil se vyjádřit nějakými, jako jinými slovy, jako průjem nebo něco. Mupagadí, jo. Ty jsi škálka. Jen počkej, zajíci, to neznáš? No to znám, ale... Jaký mupagadí, a to je to stejný, jenom v originále. Jaha. Ty koko, to je tady... tady druh průjem. No tak vole, mupagadí, vole. Tak vole, máma kadí, vole. Nevím. To mě posel. Vrsi, no. Jsem zdravý na hlavu jinak, jako v pohodě. Prostě... Ach jo. To si zabil, Zodíko, to si zabil. Až budu mít děti a oni se mě zeptají, kámo, co to je. Já řeknu, že to je průjem, takže kdo ti to naučil. Ale Zodík. Strejda Zodík, prostě. Strejda Zodík. Ach jo. Jsem tu, čau, jednorožec. Jednorožec! Láska moje. Tak dobrý, Zodíku. Právě na tady to se hodí, víte co? Je 12. No jo, tak to je pohoda. Co? Vůbec? Ne, jednorožcově je tak 20. 19 si myslím. Jaj. To nevadí. Prohozená 12. Prohozená 12. Dámy a pánové. Kudy jsi prohodil, jako? Oknem. Oknem prohozená 12. Kámo, vem si. Kámo, já vám řeknu moudro. Já to řeknu jako Andrew Tate. Okay. Možná, že to zablokuje stream, ale... To je pohodě, to nevadí. Ale já to musím říct. Pohodě, máš svolení. Takže počkej. Já jenom musím udělat jednu věc, abych toho pak nelitoval. Takže. OK. Slyšíte mě teď jak? Jo. Jako AI? Ano. Jo, dobrý. Tak jo. Dámy a pánové, připravte se. Já jsem novodobý Andrew. A rozhodl jsem se vám říct takovou věc, kterou mi naučil ve školce. Jste připravení? Mm-hmm. Ano, kapitáne! Hello, takže můžeme začít. Dámy a pánové. Je to taková menší říkanka, nevím jako, obsahujete asi 5 slov, ale to nevadí. Takže, připravte se. Nikdy v životě to už nikdo neříkejte, ale já to musím říct. Takže. 12 přejde, už se vyjde. To je všechno. No jo, to AI už je dneska prostě úplně zmatený. Co na to říkáte, pane řadíku? Ne, ale jako souhlasím s tím AI, no jako... Teda. Ne. Aha, OK, řadíku. Víš, co se na to hodí? Toto. A ještě k tomu. A šum.
A čum, a ukončíme to. A... Kámo, jsem se přeřekl. Já jsem se přeřekl prostě, chill. Kámo, dobrý Zodíku, Zodíku, klidu, klidu. Chill, proboha. Oh my god. Já jsem chtěl říct, že to AI už se vymyká kontrole. Chtěl apiku, jsem tě jako... Apiku, chill out, jo? Chill out, apiku, ty tady víc, víš asi hodně věcí, ty vole. Je, takže jednorožec má víc jako 12, tak se vejde. Může 12 cm? Okay. 8. Co dík? Kurva. Tak. Chill out. Dobrý, pojdem. My rozumím řeči. Jsme beda. Ale já si myslím, že teďka skvělý čas ukončit stream, protože jinak to je jako... Teď začínáme teprve. Jaj, a jo. Jo, vlastně. Ale... Půjdej. Ty už se chystáš odejít, nebo? Ne, já mám hlad prostě. Kamu, ty tady žereš prostě burgery. No tak běž. Já si jdu pro jahody. Kamu, z jahod se nenajíš, to je voda. Jaj, a mi to chutná, to je dobrý. No to sice jo, ale nenají se z toho. Jdu si dát mekáč, já to mám hned takhle zadvrnu, to je v pohodě. Jo, dobré. Tak jo, hned jsem tu. Ok. Zudík už má skoro 30. Kámo, cože? To není pravda, to je lež. To je naprostá lež. Není mi 30, bro. Vůbec. Dvacet jedna už se zaokrouhluje na 30, no samozřejmě. Zdeňkovi je tak 26, ne? Je mi 21. Jsem ještě mladoučkej, jsem skoro jak vy všichni tady. Skoro, jenom zrodím třeba 10 let, ale v pohodě. Ne, jako, hele, upřímně si nepřijdu ani tak starý, jako, nevím. Ono tím, že jako mám právě bad hub a pohybuju se mezi menšíma lidma a jakoby pořád mě baví hrát hry, hrát Minecraft, hrát Fortnite, streamovat, všechno, tak prostě si ani nepřijdu tak starý, že jo. Je to takový, že si ten život je takový, jaký si ho uděláš, a když si ho uděláš prostě, zařídíš si ho jako mladý člověk, tak prostě budeš žít jako mladý člověk, to tak jako je. Mohu jednu special hlavu do muzea? Nope. Pozor, jsi o 8 roků starší, no výborně, vidíš to. A je mi to nějak jedno, jako, proč by mi to mělo vadit, že jo? Taky mi jednou bylo 13, nebo 15, nebo 14. Jako, nevím, chápu to, prostě lidi se evolvují. To je jedno úplně. Já jsem zapomněl, co jsem chtěl. Jak se jmenuje tady ta barva? To mi vypadlo. Cyan. Feel, get you hear me now. Nejde mi klikat dneska, tyjo. This feel get you hear me now. This feel get you hear me now. This feel get you hear me now. Jako má cenu Foxíkova hlava? Hele, nevím. Jako ono...
respektive když si požádáš o ní, tak ti ji dáme, takže když zrovna bude čas na to. Takže ono jako asi nějak moc vzácný to není. Snažíme se právě vytvářet takový ty itemy, které se nebudou přeprodávat dál a které prostě budou jenom takový ty memoriální, že si je prostě někdo třeba vystaví někde nebo tak. Každopádně zatím se na to moc nedaří. Vzhledem k tomu, že vždycky, když někomu něco dáme a on si ještě třeba řekne o to, ať mu to podepíšem, tak ani ne hodinu po tom, co mu to dáme, tak už to prodává prostě a chce se toho zbavit a chce z toho vydělat peníze, takže ono jako... Nevím, no. Jediný řešení je dávat to všem prostě a nebude se to prodávat vůbec. Get you hear me now. Podepíšeš mi tvoji hlavu? Ne. Ty jsi zrovna ten člověk, který všechno prodává, Katíku. Takže ne. No, myslím si, že Foxy šel ty jahody ještě natrhat, jakoby. Nebo nevím. Ještě jde zasadit, potom jde vypěstovat a potom až se jde, jakoby jde ochutnat. Nebo nevím. I wanna run away. Já už to prodávat nebudu. Jo. Jo. Samozřejmě. Taky vždycky říkám, jo, já už nebudu chodit pozdě do práce. Jo. Další den, mrt, zaspáno o 30 minut. Jo, známe. Nevím, prostě... Nemůžeš na tom tolik lpět. Čím víc na tom budeš lpět a čím víc o to budeš žádat, tak tím menší pravděpodobnost je, že ti to nedáme. Foxík šel za 12 měsíčky, aby mu je dali. No to je pravda, to je možný, jo. On čel prostě do Stonehenge a tam bude dát 12 měsíčků. Takhle jak si to pamatuju pod tu pohádku, jakoby, že byl prostě Stonehenge. Tam byly prostě 12 kouzelných dětků. A ty dropovali random itemy. Ty český pohádky jsou crazy. Mega crazy. Jsem Vita a proč mi zmizela veverka? Nevím. Oni jsou limitovaný zvířata na Bad Hubu, tak je možný, že to je tím, že tam dělá nějaký bordel. A čokej volá s pirátelkou, no to je taky možné, To se nikdy nedozvíme asi. Nebo do toho McDonaldu? Ne, to ne. To si nemyslím. To má docela daleko. Mm.
Bam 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 bam. Ježišmarja, jsem levej. To není možné. Čau Dark Leo, čauko čauko. Ještě sledujeme dva já. Já a můj Hauko, ok, ok. Mega podpora. Přemýšlím, jak to... to tady udělám. Si tady ten nechám už. Vydáme vlnu. Takovouhle. Je blbý akorát, že tam nemůžu dát lepší zdi nějaký. Tady to jsou taky dost zelené trošku. No to by docela šlo, nevypadá tak zle. Ne, to ne. Because you move me. Docela smutný, že tady to je ten nejzelenější blok, který se můžeš jako použít jako náhradu nějakých briků třeba. To je hodně smutný. Kde máš Trixa? Nevím, nevím, ještě nepřišel dneska. No, nevadí, pojď. On dělá na jiných projektech převážně, že jakoby máme to nějak rozdělané tu práci. Že já si dělám většinou, co se mi jakoby zrovna hodí. A Trixík se teďkom poslední dobou zaměřil na stavbu parkourů, takže dělá parkour mapy. Tady by se dalo vyhrát, ale... tady by se dalo dost vyhrát. S další střížkou, let's go. Mohu moderátora? Spíš ne, spíš ne. Už to trošku uklidníme, já to zase brzo budu odebírat. OK, vidím, že máme nového developera. Paráda. To mám mega radost. To mám mega radost, protože to je frér jako blázen. Jo, Foxy se dýfnul, takže šel asi... šel asi... no. šel asi volat s přítelkyní. Nový spawn, yes, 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 bude velikonoční updateík maličkej, takže to připravujeme tady všechno. On mi to vypadá docela dobře, je to taky trošku chaos, ale docela se mi to líbí. Je to taky netradiční. Taky hodně netradiční.
A zároveň jako pěkný. Nebudem to přehánět samozřejmě. Tady dáme ještě jeden. Tenhle ten fialovej. A už pomaličku se dostaneme. To běhá blogu upravím, neboj. Mám to v plánu. Mám to v plánu. Každopádně brzy vypnu streameček. Jelikož samotného mě to moc nebaví a zároveň se naskytly nové věci, které potřebuji udělat. Žádost o přátelství, to zvládnu. No, ty kráso. Přemýšlím, co mi tady ještě chybí. Na těch pár baráčkách. A zatím to takhle nechám. Ne, ano. Ano. Bude stream zítra? Bude. Zítra si dáme pokračování tady té stavbičky. Aspoň trošku. Věřím tomu, že tady to ještě pár vymyslím a zase to potřebuji udělat tak, aby to nebylo tak kýčovité. Teď je všechno takový do oranžová, takže to musíme taky trošku změnit. Zodík, dáš mi něco plus? Noob. Okolkej cca, hele, netuším. Možná okolo 3 hodiny, uvidíme ale. Uvidíme, nechci nic slibovat, protože se znám. Že ne vždy se mi povede věci dodržet tak, jak je slíbím. Ale zítra bude. Zítra můžete čekat stream. Stačí si dát odběr, zvoneček a ovšem se dozvíte. Je to jednoduché. Každopádně jo, já se s vámi rozloučím. Mějte se nádherně. Přeju vám dobrou noc. Krásné sny. Doufám, že vás dneska bavilo. A děkuji ještě Foxíkovi, přestože tady není. Tak jsme takhle děkuji, že se toho ujel se mnou, protože sám nevím, co bych tady dělal takovou dobu. Mějte se nádherně a dobrou noc. Night.
and